rožnovské části mezinárodní společnosti On Semiconductor se i v této době pracuje. Firma zaznamenala prvního nakaženého zaměstnance a přijala opatření. Situace s šířením koronaviru se velice rychle mění a snažíme se na ně operativně reagovat a přijímat opatření prakticky na denní bázi, abychom v maximální míře ochránili zaměstnance. V pátek 3. dubna jsme byli informováni o pozitivním testu na koronavirus COVID-19 u naší kolegyně. Zareagovali jsme podle firemního pandemického plánu a ve spolupráci s hygienickou stanicí jsme vytipovali 3 zaměstnance, kteří s ní byli v bližším kontaktu. Ti jsou teď v povinné karanténě. Nakažená zaměstnankyně je v domácím léčení a příznaky nemoci byly u ní podle vyjádření společnosti k 9. dubnu mírné. A naše firemní opatření jsou přísnější než ta, která jsou nařizována státními institucemi. Již na počátku této situace jsme zavedli takzvanou dobrovolnou karanténu v délce 14 dnů pro ty, kteří se vraceli z rizikových zemí. Máme zákaz služebních cest a návštěv, samozřejmě povinnost nosit roušku. Zvýšili jsme frekvenci úklidu a dezinfekcí. Před vstupem do budov měříme zaměstnancům teplotu, dbáme na hygienu a dezinfekci rukou a máme sadu opatření na snížení koncentrace zaměstnanců a zajištění 2metrových odstupů. Někteří zaměstnanci také pracují z domu. Jsme si samozřejmě vědomi toho, že celou situaci ve firmě zvládáme hlavně díky racionálnímu přístupu našich zaměstnanců, kteří se snaží respektovat a dodržovat veškerá nová pravidla. Jako poděkování za jejich práci a úsilí jim v této době poskytujeme například hlavní jídlo našich firemních restauracích zdarma a další firemní bonusy. Společnost On Semiconductor má v současné době přes 2000 zaměstnanců. Z domu na tzv. Home office jich denně pracují na 300. Kolik výjezdů k požárům měli na začátku dubna hasiči z Frenštátu pod Radhoštěm? V sobotu 4.4., kdy došlo k požáru bývalého zemědělského družstva v Tránovicích, byly to dílny nějaké autoopravny, došlo tam k požáru vlastně té techniky, co tam byla, a chyba při řezání kovových konstrukcí. Byla tam škoda 2 miliony korun, zasahovalo tam 6 jednotek tady z okolí Frenštátska. A my jsme se tam zabývali vlastně prvotním hašením, potom rozebírání konstrukcí a dohašování ohnisek požáru. Úterý 7. dubna hořelo v Lichnově. Tady hned za Frenštátem kousek došlo tam vlastně k zahoření kůlny. Kůlna vlastně, nebo tím, že se to rozhořelo, tak to šlo všechno na rodinný domek. Byla zasažena střecha rodinného domku. Škody vyčíslené nejsou, zasahovala tam 5 jednotek taky z okolí. Hasiči museli většinu času zasahovat v dýchací technice. Kromě hašení několika vodními proudy rozebírali konstrukce budov a vynášeli ohořelý materiál na volná prostranství. A výjezdy si vyžádala také neopatrnost při vypalování. Další 2 takové menší požáry z klestí. Bylo to první byl v Tránovicích na řece Lomnec, břeh asi v rozsahu 10x2 metrů. Jo, bylo to způsobeno taky nedbalostí, že tam byla odhozena nějaký dělobuch a zapálilo to vlastně trávu a ty klestí. Potom byl v noci jeden požár, taky klestí, bylo to na Dvořákové ulici ve Frenštátě. Hasiči upozorňují na to, aby lidé v suchém období zvážili nutnost manipulace s ohněm. Stále platí zákaz vypalování klestí a trávy. Výjimky jsou možné jen na povolení operačního střediska v Ostravě. Nové nařízení vlády omezující pohyb osob kvůli prevenci šíření koronaviru uvolnilo i možnosti, kde sportovat v Rožnově pod Radhoštěm. Od 8. dubna jsou otevřená znovu veřejná sportoviště pro občany Rožnova. V Rožnově je to atletické hřiště Dany Zátopkové, sportoviště u základní školy Vidická a sportoviště na Kramlišově. Avšak i teď se k tomu stahují jistá omezení. Základem je, že sportovat můžou zároveň maximálně 2 osoby s výjimkou členů domácnosti, a pokud tyto osoby udrží rozestup 2 metrů, nemusí mít při sportování roušky. Což znamená, pokud bude někdo běhat nebo půjde na brusle, tak ty roušky nemusí mít. U venkovních sportovišť ale lidé nemohou využívat vnitřní sprchy, šatny a další společné prostory. Nově můžou občané hrát například nohejbal, fotbal,
basketbal nebo tenis, ale opět musí dodržet maximální počet 2 osob, pokud nejsou z jedné domácnosti. V areálu u základní školy pod Skalkou zatím lidé nejvíce využívají tenisových kurtů a možnosti zaběhat si na atletickém oválu. Sportoviště jsou pro občany samozřejmě zdarma a využívat je můžou v době podle provozního řádu. V areálu Dany Zátopkové například od 8 do 20 hodin, na Kramolišově od 7 ráno do 9 večer. Provoz na veřejných sportovištích omezilo nařízení vlády od 13. března. Otevření uzavřených sportovních hal a tělocvičen zatím není podle vyjádření vlády na programu dne. Jak to v těchto dnech funguje na radnici? Jak lidi mají vyřizovat své záležitosti u vás? Fungujeme s kolegy od pondělí do pátka. Ideální je, pokud občané budou jednotlivé odbory, tak jak je na internetu umístěn telefonní seznam, e-maily, kontaktovat zase telefonicky s tím, že se domluví na fyzické návštěvě, která probíhá vždycky v pondělí od 8 do 11 hodin a ve středu od 2 hodiny do 5 hodiny odpolední. Jak taková návštěva na úřadu probíhá prakticky? Občan si zavolá na příslušné mobilní telefonní číslo a pracovní kolega přijde odemknout, otevřít a vyřídí s občanem danou záležitost. Odbor dopravy v současné době funguje pouze na objednávky. Lidé si k nám volají, telefonují, domluví se se mnou nebo s mými kolegy, kdy na stránkách, na webových stránkách města Rožnova jsou na nás veškeré kontakty, jak e-mailové, tak také telefonické. Řešíme bezodkladné záležitosti, řešíme víceméně prioritně přepisy vozidel, dovozy vozidel, řešíme na objednávku, kdy objednáváme v současné době začátek května. Hrozí, že by lidé něco zmeškali nebo s něčím můžou počkat? S přepisy vozidel počkat můžou, je to víceméně otázka všech lidí. Veškeré lhůty v současné době se promíjí, tudíž my vlastně veškeré, já nevím, evidenční kontroly, když má nějakou evidenční kontrolu, která má platnost 1 měsíc, tak tuhle tu evidenční kontrolu potom budeme prodlužovat o tu dobu nouzového režimu. Odkud se lidi dozví, co je nutné vyřizovat a co třeba počká? Na webových stránkách města je záložka koronavirus a potom je záložka potřebu vyřídit na úřadě, kde jsou vypsané jednotlivé odbory na úřadě a zde se občané dozví, které neodkladné záležitosti je teď nutné vyřešit a které mohou počkat třeba až po ukončení nouzového stavu.